Okej. Aha. Solid gold właśnie do picie. Halo, kde zas kempí do piči? OK, nula. Tak, to jenom vypůjčím. No! Dobrý. Let's go. Urva, tam nikdo nekempí určitě, že ne? To bojím docela. Awesome. No, to co je za zvuk? Hohoho, to se posral, ne, ty kokoté. OK. No problema. OK. Dostávám raid právě. Jsem jim ještě dával šanci jako. Ale nepomohlo jim to moc. Dával šanci jako. Ale nepomohlo jim to moc. Stejně cítím. Může mi někdo matro? Jako co mám zničit, abych měl matro? Kámo, ty palety mi nic nedávaj, chápeš? OK, let's go. Mission impossible. Na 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 na. Mayday, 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 mayday! Kamo ti mrdá, ne? Kamo, uklidni to! Ty vole, kamo, v klidu. Klidně se 190 do piči. OK, a dost. Mám plán. Shit! Halo, OK, table. Chtěl jsem mu dát šance, jak se ho zvedne, ale... Co ti jebe? V podě! Však mě dej hit skrz zeď, však někdo by se nechumelilo. Oh!
Oh shit, best players in Fortnite right now. Běž ho zvednout. Běž ho zvednout, bro, v klidu. Nemusíme spěchat. OK, nechoď ho zvednout, v pohodě. Mayday, mayday, mayday. The fuck out, bro. A, můj raketomet. A, zóna. A, Tak, retro. Čau, retro, by the way. No píči, proč jsou všichni tak daleko, kámo? Nemám šanci dát killy. OK. Jdu storm houdit v publiku. A nestydím se za to. Pičo, dneska se mi úplně seká myš, kurva, si musím vyčistit. Kurva, ale fakt to je zasekaný. Na, proč? Jo, na mě ty lidi týmou už i v solid goldu posraným. Stop it, holy shit. Kurva. Ano, už jdu. Už jdu, ano. Štupič, kurva. Kurva! Ano, už jdu, samozřejmě. Už samozřejmě, už jdu. Ježiš, já nemám menší než litr. OK, hned jsem tu. Ha, ha. Come on!